příštím roce místo v té prestižní třídě MotoGP, když bohužel tedy musel opustit tuto kategorii a jít závodit o cenu níže. Ale tady je Simenon právě. Tak Simenon měl vynikající závod, jezdil na 7. místě a bohužel Xavier Simenon, belgický šampion litrových superstoků a také 600stovkových tříd, je mimo hru a podívejme se, jak Tony Elias vítězí. Tony Elias vítězí po 6. letos, druhý je Julian Simon a budeme čekat, zda Politik dosáhne na to 3. místo, které by bylo výborné, má obrovskou radost. Zítra k narozeninám krásný dárek, k tomu my moc blahopřejeme a za ním je velmi spokojený bratr, tady je velká radost u týmu Terela Tiena. Jezdec z Bernu to dokázal a podívejme se, totiž ty narata parta Vilajrota, tam by někde měl být za ním Lukáš Pešek, tady je Vilajrot, za ním jde Rosta, také jsou v chvíli závodu. Teď je tady Lukáš Pešek projíždí za Rancedrem a možná by to mohly být body, možná by to mohlo být 15. místo pro Lukáše Peška. Takže Lukášovi vyšel ten závěr závodu, kdy se dostal před Faudla a mělo by to být tedy 15. místo a 1 bod pro českého závodníka tím vynikajícím finišem. Takže se opakujme, vítězem se stává Tony Elias. Je to skutečně 4. vítězství v řadě za sebou a to je v této vyrovnané třídě obrovská šance. Celkově tedy po 6. Tony Elias vyhrál a je jediným jezdcem, který... Au, ty Sedoure jeden. Prý na druhém to je ještě mě oslintáš, jo, ty. trojice, která vystoupí na stupně vítězů. Řekněme teď si zdala do nosa. Že tedy Julian Simon, který zatím ještě čeká, jak mistr světa si vystoupí ve svém letošním účinkování pro druhé místo. Tady se podívejme ještě na okamžik, kdy jel Tomizawa na trati, tady byl ten manévr, který tedy způsobil, že se dostal Elias do vedení a potom už si to místo udržoval až do konce. No a tom Litvy, ten vlastně měl tu krásnou sérii 3 vstupů za sebou. Velká Británie, Assen, Maska tě moc jsem. který trošičku odpadl, no ale v každém případě pro Lityho to bude celkově 5. pozice na stupních vítězů, 2krát byl druhý, 2krát třetí, takže tu bilanci 3. míst tedy vylepšil. No a Andrej Janone, ten už na stroji Juliana Simona odjíždí po tom svém smolném závodě do boxu, protože víte, že si vedl po startu výborně, dostal ale za jumpstart penalizaci. Ten průjezd velmi nadějný, protože se Andrej není to vidět. Už budovaným místům. Ty malej vrahu, já se s tebou nebavím, bo jsi mě úplně zničila ruku.